proč je Afrika důležitá, proč jsem jel jednat do Afriky, proč navštěvuji Angolu a Zambii. Je to jednoduché. V dnešním světě potřebujeme silná partnerství na celém světě, a to i na africkém kontinentě. A otevírají se nám široké příležitosti pro ekonomickou diplomacii. Doprovází mě zde skupina podnikatelů. Je jasný, že naše vztahy se můžou prohloubit. Jsou tady 4 instrumenty na stole. Často jezdím do Prahy, protože říkám, to je můj druhý zem. Máme velké vzpomínky, mám tam přátelé. Schůzky začaly v prezidentském paláci, kde jsem mluvil s prezidentem Zambie a s ministrem zahraničních věcí. Hovořili jsme o rozvojové spolupráci. Také jsme hovořili o cestě zambijského prezidenta na Ukrajinu a do Ruska. V rámci české rozvojové spolupráce jsme dodali do univerzitní nemocnice v Lusace v Zambii vybavení pro porodnici, gynekologii a neonatologii. Jsme ve vesnici Mukuni, asi 10 minut jízdy od města Livingstone v Zambii. V této komunitě pomáhá Česko místním ženám nacházet zdroj obživy, a to využitím místních ořechů zvaných Mungongo. A z těchto ořechů se tradičně vyrábí výživná kaše a dá se z toho vylisovat i olej. Praha je pro mě opravdu jako druhý domov.